V minulém díle této minisérie o Tomáši Pitrovi jsme se vyprávili o jeho cestě od skromných začátků v krámku na pražské Balabence k nebývalému bohatství, moci a vlivu. Pokud jste první díl neviděli, klikněte na odkaz pod videem a můžete to rychle napravit a dostat se tak do děje. No a my ostatní už můžeme klidně přejít k druhému dílu série, která bude věnována Pitrovo prozíravé symbioze s bosem tehdejšího podsvětí Františkem Ráskem, jejich rozkolu a následném pádu. Proto se pohodlně usaďte, nastražte uši a oči a pojďme na to. Z minulého videa víme, že se Pitr s Mrázkem dostali k majetkovému podílu v ústeckém gigantu Setuza, který zakoupili spolu s dalšími aktivy od Mrázkova obchodního partnera Jana Gottwalda z Drnovic. Ano, z těch fotbalových Drnovic, které v 90. úspěšně působily v první lize českého fotbalu. Kontakty Mrázka ve fotbalovém prostředí byly vůbec pozoruhodné a je jisté, že měl v té době poměrně zásadní vliv na mnoho dějů, které se v něm odehrávaly. O vlivu mafie na fotbal ale snad někdy jindy, pojďme se teď vrátit k Setuze. Ovládnutí Setuzy oběma muži byla divočina první třídy, která byla možná právě jen v 90. Hlavním akcionářem Setuzy byla tehdy společnost Agrokredit, která ovládala 49,9% akcií podniku. Tuto firmu založila jako svou dceřinou společnost v roce 1998 firma Českomoravská finanční a leasingová společnost, dále jen ČMFL. A tu zase založili společnými penězi samotná chemička Setuza s investiční a poštovní bankou, známou pod zkratkou IPB. Setuza tak byla fakticky vlastněna částečně sama sebou, a pak hlavně IPB, která Setuzu úvěrovala a do které sahaly Mrázkovo dlouhé prsty. Díky tomu se šéfem, který ovšem formálně rozhodoval, stal Tomáš Pitr, který se stal předsedou představenstva firmy Agrokredit. Podíl v Setuze měl i stát, který celkem vlastnil 38% akcií. Vše tedy bylo ideálně rozehrané a vypadalo to, že ovládnout podnik nebude problém. Jenže problém se objevil velmi záhy. 16. června 2000 IPB zkrachovala a stát ji prodal ČSOB. Nový majitel chtěl samozřejmě zúročit veškerá aktiva zkrachovalé banky, včetně podílu v podniku Setuza. Jelikož ale v této nadnárodní bance Mrázek neměl žádný vliv, tak bylo jasné, že prodej jejich skupině se zkomplikoval. Nicméně miliardového biznisu Setuzy se Pitr nechtěl v žádném případě vzdát a začal jednat. Než se noví majitelé z ČSOB stačili zorientovat v neprůhledných vazbách a finančních tocích, využili Pitr s Mrázkem situaci a zmocnili se akcií ČMFL, klíčové firmy, od níž vedla cesta ke kontrole Setuzy. Jak se k akcím dostali, je dodnes záhada. Jedna z verzí je, že si prostě nechali vytisknout falešné akcie. Že se děje něco nestandardního, se potvrdilo 2 měsíce po krachu IPB. 29. srpna 2000 se konala valná hromada Pitrem ovládnuté ČMFL, kterou akcionáři svolali do kanceláří Pitra a Mrázka na pražské Lhotce. Předem promyšlenými tahy a nepřehlednými formálními kroky se postupně dařilo na této valné hromadě ČSOB ze Setuzy vyšachovat a banka tak začala boj o Setuzu prohrávat. Jako příklad uvedu jeden neuvěřitelný tah za všechny. Ostrčil, Pitrův právník, na valné hromadě zastupoval podíl zkrachovalé IPB, který měl přitom v té době už patřit ČSOB. Nikomu na valné hromadě přitom nebylo divné, že se jako akcionář hlásil půl hodinu předtím zmocněnec ČSOB, kterého Pitrovci ale poslali pryč s tím, že nemá potřebné a validní dokumenty. Neuvěřitelné. No prostě skoro jako ve filmu Tenkrát na západě, kde se Frankova parta pod pohruškami pomocí úplatků a machinací pokusila ovládnout aukci McBainovy farmy a koupit ji hluboce pod cenou. Jenže tohle byla realita 90. let 20. století v České republice. A bohužel, nás z toho žádný harmonika nevysekal. Celá následující léta se pak vedla právní bitva o vlastnictví Setuzy. Nakonec se do věci vložil sám ministr zemědělství Jaroslav Palas z ČSSD, kde měl Mrázek velmi vlivné kontakty a který posvětil prodej státního podílu ve společnosti Setuza ve výši 38% firmě Český olej, která byla zcela ovládaná Pitrem za pouhých 100 milionů korun, což se stalo předmětem vyšetřování, protože cena byla podezřele nízká. Nutno ještě podotknout, že Palas prodal podíl v Setuze zcela bez vědomí vlády. Následně společnost Agrokredit, jednající předsedou představenstva Tomášem Pitrem,
převedla na společnost Český olej, vlastně ne, kým jiným než Pitrem, dalších 34,92% akcií Setuzy za cenu 120 milionů korun. A aby absurdností nebylo dost, tak dluhy Setuzy ve výši 4 miliard korun vůči IPB se pak přenesly na stát, který je odepsal v České konsolidační agentuře. Pitr s Mrázkem tak nemuseli platit nic, všech nepohodlných konkurentů se zbavili a Setuzu zcela ovládli. A bylo hotovo. Ovládnutí Setuzy se zprvu zdálo husarským kouskem, jenže podnik se postupně stal spíše prokletím než zlatým prasátkem. Babišovi se totiž podařilo ukousnout mnohem větší díl koláče na trhu s oleji a palivy. Získal mimo jiné vliv ve státním Unipetrolu, který měl zálu skoupit, a Setuzu začal pomalu odstřihávat z trhu. Babišův plán byl jasný, dostat Pitra s Mrázkem pod tlak a donutit je tak Setuzu prodat, samozřejmě, že jemu samotnému. Mrázek, který postupně ztrácel politický vliv a díky tomu i prostředky, byl svolný k tomu svůj podíl Babišovi prodat a několikrát na toto téma kolem roku 2005 spolu jednali. Pitr byl ale zásadně proti. Moc dobře si uvědomoval, jak silnou pozici by Babiš koupí Setuzy získal. A mezi oběma muži tak vzniklo nepříjemné napětí. A zatímco Mrázek svůj vliv ztrácel a stával se pro politiky nepohodlnou osobou díky svému kompromitujícímu archivu, Babiš vliv naopak v politice získával. A ne tajně, jako kdysi Mrázek, ale zcela veřejně. Nijak se svým vlivem v ČSSD netajil. Často se fotil s Milošem Zemanem a dalšími politiky a přiznával, že u nich lobuje za své zájmy. Babiš zkrátka oba muže vytlačil nejen z naftového biznisu, ale i z politického zákulisí, kde začal hrát prim on. Pitr věděl, že začíná s Mrázkem tahat za kratší konec provazu. K prodeji Mrázkova podílu Babišovi ale už nikdy nedošlo. Jak známo, Mrázek byl 25. ledna 2006 zastřelen nájemným vrahem přímo před vchodem do jejich sídla v Durychově ulici na Pražské Lhotce. Jedna z verzí vyšetřování této vraždy byla pochopitelně i situace kolem Setuzy. Vyloženě se nabízelo, že Mrázka někdo odstranil, aby zmařil hypotetický prodej Babišovi. Vše by tedy mohlo ukazovat na Tomáše Pitra, který byl jednoznačně proti tomuto prodeji. Proti ovšem hovoří skutečnost, že by to z jeho strany byl nanejvýš amatérský krok, protože musel vědět, že bude hlavním podezřelým. Mrázek navíc vadil tolika lidem, zájmovým skupinám a politikům, že pravděpodobně vrazi jen využili vhodné doby, kdy probíhaly tahanice o Setuzu, aby tím vytvořili zdánlivě jasný motiv pro jeho vraždu. No a jelikož tím padla i Babišova šance koupit v Setuze podíl, tak i on na 99,9% nestál v pozadí tohoto zločinu. Pokud vás zajímají detaily okolo Mrázkovo vraždy, tak klikněte na odkaz pod videem. Věnujeme se tam tomuto tématu podrobně. Faktem ale je, že od srážky s Babišem Pitrova hvězda padala strmě dolů. Babiš zuřil a veřejně tvrdil, že mu Pitr zmařil nákup Setuzy, že už byl s Mrázkem domluvený. Následně události vzali rychlý spád. Roku 2005 městský soud v Praze odsoudil Tomáše Pitra za daňový delikt k 8,5 rokům vězení. Provodovi vyměřil 9letý trest. Na nezákonně vyžádané DPH se v roce 1994, což jsme probírali v minulém videu, podle soudu obohatili o téměř 23,5 milionů korun. Oba se odvolali. V roce 2006 se Pitr dostavil k pražskému městskému soudu. Ten jej ponechal na svobodě. Soudce totiž přijal Pitrovo záruky, že před stíháním neuprchne, a souhlasil s kaucí 15 milionů korun, kterou Pitr obratem zaplatil. Pitr ale začal rychle jednat, jelikož na jaře 2007 měl nastoupit do vězení. Setuzu v září 2006 prodal investiční společnosti ML Moren. Z celého konglomerátu kolem Setuzy si ponechal pouze moravský lihovar Kojetín a elektrárnu Energo v Ústí nad Labem, jež je klíčová pro chod Setuzy. Údajně měl za tyto transakce inkasovat jednotky miliard korun. Když však přišel den D a Tomáš Pitr měl v červnu 2007 nastoupit do pankrácké věznice svůj 5letý trest, tak zmizel a do vězení nenastoupil. Soud okamžitě vydal na Pitra tuzemský, evropský i mezinárodní zatykač. Jenže po Pitrovi jakoby se slehla zem. Jaké byly důvody Pitrova útěku a proč se nakonec v roce 2010 rozhodl vrátit do republiky a nechat se uvěznit, a taky to, co následovalo po jeho propuštění, se dozvíte v dalším díle této minisérie. Jsem rád, že jste video dokoukali až sem. Pokud se vám naše videa líbí, budeme rádi, když nás v jejich tvorbě podpoříte. Stačí kliknout na srdíčko pod videem a přispět libovolnou částkou na tvorbu dalšího obsahu. Taky kanál podpoříte tím,
když dáte odběr se zvonečkem, like a taky když budete video sdílet na sociálních sítích. Můžete nás navíc sledovat na Instagramu, link najdete v odkazu pod videem. Přátelé, díky moc, mějte se dobře a těším se na vás u dalšího videa.